milí hosté, vážení posluchači, milí přátelé, kamarádi, vážený pane rektore, vážení paní děkani, je mi nesmírnou ctí přivítat vás na prvním zahajovacím koncertě našeho nového komorního cyklu, který jsme se rozhodli věnovat 30letému výročí počátku vzniku Fakulty umění. Tento koncert by nevznikl, nebo ani my bychom tady nestáli bez Ostravské univerzity, bez její podpory, která se vyne celými těmi 30 lety, ale zejména naše fakulta by zcela jistě nevznikla bez nesmírného úsilí a nasazení pana profesora Bernatíka. Vážený pane profesore, dámy a pánové, já si myslím, že to, co teď pan profesor zažívá, je asi vrchol toho, co může pedagog zažít. Jednak vidět své žáky, kteří jsou výborní, a hlavně vidět, že ti žáci mají toho pedagoga rádi, což je na tomto koncertě vidět. A asi vám všichni závidíme a všichni doufáme, že budeme tak úspěšní pedagogové jako vy a budeme mít tak dobré žáky a ti žáci budou nás mít tak rádi, jak mají vás. To je první věc, kterou bych chtěl říct a která je nejdůležitější. A další z hlediska univerzity, já jsem nesmírně rád a velmi oceňuji to, že univerzita má fakultu umění. Já to říkám od počátku, co jsem na univerzitě, myslím to vážně, a já pochopitelně nejsem schopen posoudit odborné kvality, ať hudebníků nebo výtvarníků, ale velmi si vážím toho, co fakulta dělá pro okolí, pro Ostravo, pro Moravskoslezský kraj. Počínaje těmito koncerty a děkuji organizátorům za to, že je uspořádali. V pátek byl skvělý koncert v rámci Svatovaclavského festivalu, mnozí z vás jste tam byli a je to prezentace fakulty a univerzity, myslím si, že už lepší být nemůže. Ale neprezentuje se jenom moderní část, ale i výtvarná část. Tady, já nevím, jestli je otevřená výstava, když půjdete domů a nebyli jste ještě na ní, tak se podívejte, a celá řada dalších výstav ve Dole Michal nebo kdekoliv jinde. My jsme vlastně jediná fakulta, která slučuje výtvarníky a hudebníky. Žádná taková fakulta v Česku neexistuje. To soužití vím, že je mnohdy obtížné, ale chci věřit, že na druhou stranu zase přináší celou řadu výhod. A věřím tomu, že do budoucna počínají výstavbou nové budovy pro hudební část fakulty. A tady bych chtěl zase poděkovat kolegům z hudební části, kteří se podíleli vlastně na přípravě, na vymýšlení, na konceptu té budovy a věřím, že bude sloužit tak, jak si představují. Věřím taky, že se nám podaří za nějakou dobu dostavět i část pro výtvarnou část další fakulty. Takže chci doufat, že fakulta nejenom může žít z minulosti, která je skvělá, ale že ta budoucnost bude velice dobrá. Já vám všem děkuji za to, co děláte pro fakultu, pro univerzitu, pro město a nakonec i pro společnost. Děkuji. Já si taky dovolím připojit velké blahopřání a velký dík panu profesoru Bernatíkovi, řečníkům, předřečníkům za to, že stál u zrodu Fakulty umění. Já si dokonce pamatuji, že jsem byl u toho, jak mě pan profesor přijímal do stavu pedagogu na Fakulty umění, tehdy ještě Institutu pro umělecká studia, takže mám to s tím velice osobní zkušenost. A za to jsem mu chtěl poděkovat a vám všem, že jste přišli a že jste zorganizovali tady tento skvělý koncert. A doufám, že ty koncerty a další umělecké aktivity budeme moci i nadále konat, protože situace opravdu není dobrá, ale budeme muset to nějakým způsobem opět protrpět. Takže především vím, že pro hudebníky to je velice nesnadná doba, ale i pro nás všechny. Takže vám přeji ještě jednou hodně pevné zdraví a ještě jednou se připojuji s díky. Děkuji, pane profesore. Já děkuji panu rektorovi a panu děkanovi za jejich krásná slova a poprosil bych nyní pana profesora Bernatíka, aby se ujal slova ten nejpovolanější z nás. Dobrý večer. Já asi prožívám neskutečný večer. Já jsem to vůbec netušil a
Možná se to někomu děje, když už umře, ale já jsem ještě tady a děkuji vám a obdivuji, že přes varování ministerstva zdravotnictví jste se jako odvážní posluchači dostali k nám. A jinak, samozřejmě, já jsem trošku tušil, že budu muset tady něco říct. A vždycky to je otázka, když se sejdeme, nebo když je nějaký článek nebo konference, to je jedno, jak to vzniklo, ta naše fakulta. A já se vždycky postavím do takové polohy, že bych toho chtěl šíleně moc říct, protože to nejsou střípky, ale to jsou prostě balvany a hory toho těch zážitků a té cesty k tomu, abychom se dostali dneska sem, kdy máme, a to se nezlobte, to je pro mě prostě úžasné něco tohleto. Že tady máme síň a že tady máme nový Stanway, další je za dveřma. Já si pamatuju, já jsem jednou hrál v Bulharsku v Sofii a byl jsem tam na akademii její, velice význačné, že? A byl jsem taky ve třídách a vesměs tam měli pianina. A byla to přitom vynikající klavírní úroveň té bulharské školy. Takže toto pro mě je teda úžasné, že k něčemu takovému došlo, protože my vlastně všichni jsme hrali na takové křápy s prominutím a měli jsme se připravovat na znamenitý koncert s ohromným zvukem, s barevností, že? Já si pamatuju, že jak jsem bydlel na koleji v Praze, že jsem měl svůj vlastní klavír, tomu poslali rodiče, a tady to velké A, to byla struna, kterou mi tam dal vladič proto, že neměl tu basovou strunu, tak tam dal sopránovou strunu. A já jsem úspěšně vystudoval akademii i s tou strunou, kterou když jsem hrál, tak vždycky to udělal. To jsou všechno takové zážitky. No ale abychom se obrátili teda k tomu, jak to vzniklo. Já bych chtěl skutečně to říct, protože to už se zapomíná a úžasně málo kdo to tenkrát zažil, že vznik vysokého hudobního školství v Ostravě, to nebyl sen. Já si myslím, že to byla prostě nutnost a že to byl jenom výsledek takový nebo souhrn toho, co v té, nejen v Ostravě, ale na celém Slezsku, našem Slezsku a na Moravě bylo. To znamená mnoho vynikajících především instrumentalistů, těch skladatelů, to do dneška víte, že nemáme ten obor tady, tak těch tolik potom Janáškovi vlastně ten velký rozvoj nebyl až tak. No. A tak se čekala to musela přijít nějaká taková doba, kdy to najednou, a já se hrdě k tomu hlásím, kdy se to najednou zhmotňovalo a bylo třeba říct, teď budeme hrát dohromady. No a díky, a taky málo lidí ví, díky tomu, vedle toho, že tady byla revoluce samozřejmě, ale díky pedagogické fakultě, tedy samostatná fakulta v Ostravě a vůbec tady v širokém okolí, tak tam jsem našel ohromnou podporu u dneska v podstatě neznámých jmen, kterým mi pomáhali, nebo respektive potom jsme udělali takový kolektiv a psali jsme akreditační spisy, psali jsme studijní programy, lokaci jsme psali a všechno, co bylo. A to byly tisíce, doslova tisíce psaní, tisíce listů, aby to šlo někam, kde to snad někdo prohlížel, ale obávám se, že moc ne, ale to byla pro nás těžká práce. Ta jména, já jenom vzpomínám paní doktorku Tomáškovou, pana docenta Grossmana, paní doktorku Zeníčkovou, doktora Maxuru a
No, moc zas nás nebylo. Já si pamatuju, že jednou jsem jel na akreditační komisi do Prahy a že mi odevzdávali ráno o půl čtvrté na nádraží spíše, abych to do té Prahy stihnul, že to bylo tak jako složité s vším všude. Čili tam to začalo. No a potom už byla cesta navrhnout a hledat, kdo bude učit. A tady zase samozřejmě musím poděkovat kolegům, kteří nakonec skončili na fakultě, kteří pracovali na konzervatoři a řada ještě, a dneska už zatím velice málo, my jsme ještě zakládající studenti vyšší hudebně pedagogické školy v Ostravě v roce 1953. Takže i nějaké ty zkušenosti s tím byly, ale hlavně zážitky a všichni jsme se znali. To je důležité, že jsme tady zatáhli za jeden provaz. No a co bylo potom? To bylo už záležitosti univerzity, pana profesora Hubáčka, ale taky určitých známých a přátel. Já si vzpomínám z Prahy kdysi, na akademii, která byla velmi, velmi proti nám, že tam byl za mnou skladatel Svatopluk Havelka, což je otec slavného Havelky, režiséra a zpěváka a muzikanta. A ten to teda mimořádně ocenil. Tak, a to bylo ještě pořád hluboko, i když už jsem byl v této situaci, už jsem byl i na vědecké nebo umělecké radě Akademie muzických umění. No, víte, to je takový předzačátek začátku, co říkám, protože těch věcí bylo příliš mnoho a my jsme řešili naprosto neřešitelné problémy, protože jsme neměli kde učit. Často byli učitelé, ale nebyli žáci, protože škola ještě v podstatě ani moc neexistovala a aby se někdo přihlásil do neznámé školy, jo, to je odvaha. No ale přesto se našlo lidi. A teď už to přeskočím, protože, jak říkal pan rektor, ta reklama toho našeho bytí, to jsou ohromná jména. A v podstatě můžu říct, že každý z těch studentů, který k nám přišel, ať to bylo odsud nebo dokonce z ciziny, že vytváří historii této fakulty. Každý tomu dal nějaký vklad, vesměs kladný. A takový vklad, že to jsem netušil, a s tím se musíme chválit všichni. Že za těch 30 let tolik vynikajících, světově uznávaných umělců, včetně teda jejich úrovně, to neměla ani Praha, ani Brno. Skutečně těch pár let, dneska můžeme jmenovat za tu dobu takových 80 lidí, kteří vytvářejí světovou kulturu. No, abych nebyl příliš vážný, já se hlásím taky k tomu, že jsem byl skutečně teda jako iniciátor vysokého hudebního školství v Ostravě, protože asi v roce 80 jsem dostal nějakou studentku, která byla absolventkou konzervatoře a chtěla vystudovat na pedagogické fakultě solový klavír. To už teda sám po sobě byl teda fór, že? Nicméně já jsem to vzal vážně, napsal jsem k tomu patřičnou metodiku a takové různé administrativní věci, které k tomu patřily. Poprosil jsem svého kamaráda, pana docenta Zvolského, chemika, aby to přednesl na vědecké radě tehdy pedagogické fakulty v 80. roce. A on to tam přednesl a ten slavný děkan Richter, to bylo to jméno, tak ten mě vzkázal, že jsem blázen. No, ale představte si jednu věc. Ta dívka skutečně za pár roků zblbla. Ona se prostě byla postižená. No. No a stalo se to, že já jsem v roce 1995
taky zbláznil. A tam se začala psát historie v fakulty umění. Takže děkuju vám za všechno, co jste tady udělali. To je nový večer. A jsem rád, že jsem mohl říct věci, které už zapadly, které už nikdo neví. Hlavně teda skutečně děkuju těm začátkům, protože to bylo naprosto na holé zdi, jo? Ale vedle toho jsme byli samozřejmě připravené orchestry, divadla, solisty a tak dále. Ale bylo to třeba dát dohromady. No, podařilo se. Kolegové, děkuju. Profesore, vy nám neděkujte. My musíme poděkovat vám a máte tady od nás ode všech, protože dlouho jsme uvažovali, co vám vlastně máme předat, ale myslíme si, že vlastně opravdu jeden z těch nejhezčích dárků je to, co tu dneska vidíte, to, co je za váma, to, co jste započal, to, co přes všechny problémy a potíže, které stále jsou, pokračuje, protože přesně tak, jak jste řekl, všichni už asi dneska víme, že to dobré se rodí pomalu a těžce většinou, to špatné jde rychle a lehce a učí nás to vlastně i pokoře, takže s tou pokorou vám tady předávám tu petici a přeji všechno nejlepší.
Ještě jednou příjemný dobrý večer, vážený pane profesore, vážený pane rektore, milí kolegové, milí hosté. Nebojte se, nebudu mluvit příliš dlouze, ale byl jsem požádán vedením naší fakulty, konkrétně proděkanem pro umění, panem doktorem Petrem Macečkem, abych zde dnes večer něco pronesl jako vedoucí katedry klávesových nástrojů. Po odeznění Novákových vzpomínek v podání Martina Kasika nemohu začít ani jinak než osobní vzpomínkou. Já jsem se s panem profesorem Bernatíkem potkal poprvé někdy v 90. letech jako student konzervatoře. Byl jsem u něj na pedagogické fakultě na konzultaci a už tehdy jsem věděl, jaká je to výrazná umělecká osobnost. Ale to setkání předčilo veškerá očekávání, protože on samozřejmě všechno uměl, všechno věděl, poradil a vysvětlil, ale hlavně on byl velkorysý, vstřícný, vždycky s nadhledem a co jsem ocenil úplně nejvíce, s obrovským smyslem pro humor. A ten mu zůstal až do dnešních dní. A to já jsem za to velice rád a do dnešních dní z toho čerpám. O to víc je to pro mě velký závazek, abychom v tom, co tady pan profesor započal, pokračovali. A mám o to větší radost, že mohu konstatovat, že katedra klávesových nástrojů měla vynikající pedagogy a některé z nich samozřejmě pořád má Martina Kasíka, Ivo Kahánka a v minulosti například paní profesorku Martu Toaderovou, docentku Ksenii Hranickou, dále magistru Moniku Tugendlibovou a samozřejmě musím vzpomenout také naše zahraniční kolegy, rakouskou pianistku Natašu Velkovič a nebo polského pianistu pana profesora Česlava Stančika. Dílelsová. Prosím? Dílelsová ještě. Ano, ano, paní Dílelsová taky byla tady sice velice krátce, děkuji pane profesore za připomenutí, ale přesně tak to bylo. Pokud jsem ještě na někoho zapomněl, tak se omlouvám. Já jsem chtěl ještě říci, že jsme velice rádi, že se v posledních 2,5 letech podařilo naplnit evropský projekt, v rámci něhož jsme pořídili na katedru celkem 24 nových nástrojů v celkové hodnotě bezmála 30 milionů korun a právě jedno koncertní křídlo značky Steinway tady dnes před váma stojí. Proč to říkám? Jsme moc rádi za to a doufáme v to, že právě nové nástroje přilákají také nové studenty oboru klavír. A kromě toho samozřejmě slouží také ostatním studentům, ať už katedry dechových nástrojů, strunních nástrojů, anebo katedry solového zpěvu. A dovoluji si tímto poděkovat jedné osobě, která při realizaci toho projektu měla opravdu významnou úlohu. Dnes večer chci osobně poděkovat naší fakultní manažerce, paní inženýrce Daně Starostkové. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.